Čau lidi, já vás vítám. Jsem teda Jaromír z toho vole červivýho jablíčka. Ten kokot běží tamhle, kdybyste ho mohli vidět, tak já to nějak udělám. Sice na piču osvětlení, ale dá se točit, takže tamhle se skovávám, protože tamhle jsou nějaký šulivní, vole. A já teda jdu, sedu na ně. Tak to bude dobrý. Jsme tady někde v Lounech na rampách. Točíme videa, děláme píčoviny, prostě hlavně von, že jo, to je samozřejmost. Já si to trochu zkrátím. Fajn. A teď jdu někam do nějakých schodů, nebo co to je za sračku. A budu přijmout Wi-Fi a napíšu tomu kokotkovi, aby přišel ke mně a něco jsme udělali. Můžete se těšit na vaječný challenge, což bude podsta Peťan Games, Peťanovi, jo. Ale bude to jiný v tom, že my si dáme otázky a na konci videa sníme tolik vajec za otázek, prostě bude asi 100 otázek a kdo jich udne víc, tak vyhrává, vyhrává a sní prostě tolik vajec, kolik uhod otázek. Takže se máte opravdu na co těšit. Já musím končit, jinak ten kokot sem přijde a bude zase něco mít, tak je čusák.